Ahoj kamarádi, konečně je tady příznivější doba, je krásný počasí, přichází jaro, ptáci tady zpívají, všechno už je tady zelená, sluníčko svítí a já mám obrovskou radost. A dneska jsem si připravil něco speciálního, ve videích pro členy jste viděli, jak jsem si na Deusu vytvořil vlastně takovej klon programu z Orkse, který jsem si ještě teďka trošku upravil, nazval jsem si ho Orks Deep, vychází teda z toho nastavení u Orkse ve videu, který vám tady vyběhne, ukazuju, jak ho přesně naklonovat a jaký mám mít parametry. A tady máme 85-86. Signálu je tady málo, už tady chodíme s Karpatěnem nějakou dobu. On má tamhle teďka zrovna natáčí svůj výsyp krejcárku. A já doufám, že tady budu mít něco speciálního. 82-88. 86. První signál, ale zároveň záhadný signál. Nevím, jestli je to jakoby vršek od nějaký lahvičky, nebo spíš konec nějaký starý žárovky. Ale vůbec netuším. Vypadalo to jako olovo, ale olovo to asi nebude. Takže za mě teda velká neznámá. Od lahvičky to asi nebude, myslím, že ta lahvička by měla nějaký hrdlo přece jenom. Takže typuju fakt nějaký starý druh žárovky, no. Divný. ...70-69. Kdo typuje nábojnici? Možná typuje správně. Takže to máme tady. Co pak to je? Střela. Odražená, zdeformovaná. Kule rvoucí, kule. 71, 73, 70. Takhle to je 75, čili z téhle strany to hází vyšší Dčko. Z téhle strany je teda o trošku nižší, jo. Ale víceméně je to bodovej tón. Bodovej signál. Po odkopnutí se to IDčko asi snížilo. Jo, spadlo to na 70. Furt je to v díře. Je tady teda krásný písek. Tak ukaž. Furt je to tady. A hele. Já myslel, že to je kolečko, ale je to knoflíček. Toho ouška jsem si všiml, až když jsem to vyhodil ven. Zajímavý. Ještě ho očistím a mrknem na to. Knoflíček to není arzen bronzovej, ale nejspíš takovýhle měděnej. Podívejte se, jak je ještě zvláštně odlitej, udělaný. Takže taky bude starší určitě. Ale arzen bronzák to není. Teď máme 50-45. Ale je to teda hodně nestabilní signál. Lítá to od 40 do 50. Ale mohl by to být třeba stříbrňák, no ale spíš si myslím, že to bude nábojnice. No budete se divit, ale je to takovejhle nádherný křížek. Karpatě, nevidíš ho? Takový malej. Že tam jsou jako železný nakrustění. Možná, že jo, ale to může být i nějaká reakce s tím pískem. Ale je fakt krásný tyhle sty. Já si jdu vytáhnout kartáček, jdeme na to. No ten je parádní. Mrkejte na drát. Ještě krásně je tam vidět nápis INRI. Ta koroze železná naštěstí zmizela. To nevím, co bylo.
Takže tohle je zatím dnešní top nález. ...61-60, úplně čistý signál, který nepřeskakuje. Z druhé strany 62-63, takže je to vlastně stabilní opravdu. A já jsem si to schrábnul, takže to vypadá, že to bude něco velmi moderního. Možná i nějaká nábojnice. Ne, je to střela rozpláclá. Moderní. Tady vidíte zadek, předek. Tady je strašně uřvaný, vysoký tón. Jako by to mělo být úplně na povrchu. A nebo to bylo strašně velký. Zkusíme proto kopat jenom prstama. A vezmeme si dohledávačku na pomoc. Protože by mě zajímalo, jestli to bude fakt nějaká plechovka. Já to slyším, to dohrávačko už tady. A skutečně jsem se trefil, že to je tady tím směrem. Ale teda... úplně... na povrchu se mi to nezdá. Takže budeme kopat. Samozřejmě tohleto kopu teďka takhle prstem jenom ze srandy, jo. Je to něco velkýho. A bude to železo. Už nám tamhle prosvítá. Prosvítá tares, takže to zkusím vzít už lopatou. No jasně, je to klasika. Nějaký prostě kování ze dveří, kování z plotu. Nic zajímavého. Tady ne úplně hezký signál 49, ale hlezlo to i na 80 předtím. Teď tam skočila i 09, takže klidně od nějaký pivní zátky k nějakému železu to může být. No. Ten graf není hezký, není přímý, není bodovej. No, dalo to docela práci to vykopat. Já to slyším někde tady. Takže takhle opatrně si to chci skrejt. Už to vidím. Teda... že by to byl obol? Asi ne. Jo, to je nějaký kroužek, nějaký nejtek. Ale docela jsem si vyděsil. ...69-70. Ale je to takovej trojtej, nehezký signál. Možná, že to bude povrch nějaký. Možná, že to bude kule. Víte, že kule se takhle občas chová dost rozmarně. Ale možná, že to bylo opravdu v té svrchní vrstvě. Jo. Už to mám. Je to maličká nábojnice do malorážky. 73-68. Signál, který občas jde i do železa. Na grafu taky není úplně ukázkový, teď nám tam lítá 99. Ale na železo se podívám. Houby železo. Zase malorážka. A tady to hodně přeskakuje. Lítá to i trochu do železa.
56, 49, 38, no, není to hezký. Občas tam broukne i to železo, no. No, mám trošku předtuchu, že to bude zase nějaký větší železo. Ale ne, už to tady na mě vykouklo. Je to kule. S takovýmhle kolečkem uprostřed dokonce, možná pozůstatek po tom nálitku. Silný signál 69-70. Graf je relativně rovnej, ale lítá tam trošku takovej křížek jakoby do železa, taková nejistotka zase. Je to takovejhle maličkej, měděnej kousíček. Tady máme takový hodně hraniční, těžko zachytitelný signál, který nám jde do 70. Teďka koukám, ukazují 96, no, aby to nebylo nějaký železo. Když jdeme takhle na stranu, tak mi to hází 99, takže spíš teda železo. Tady taky, já to jsem to teďka jenom zkoušel vymaxovaným hloubkovým programem. Orx Deep mi tam taky občas hodí barvu, no. Čtyřicítka, 44, 49, 53. Tohle je pěkný signál, skutečně. To ano. 51, 53, 48, 51, 54. Tak budu si držet palce, aby to byl stříbrňák. No, je to kulatý. Je to tlustší a já doufal, že to bude aspoň dvouhelera. Ona je to brokovnicová nábojnice. Ajajaj. Ale po dlouhý době signál, je to tady teda vyhledaný. Nebo prostě čistá lokalita. Takže aspoň vím, že detektor mi funguje. Bodový signál 52, 51, i 40 tam proběhne. Takže v tomhle místě zhruba aha, takže já jsem to vyloupnul, jo. Ajajaj. Že by malorážka. Jo, střela z malorážky. 53, 51. Padesátpětka, teďka 61. Já to vidím na nábojnici zase. Pak mám lopatku. Ne, ne, ne. Je to taková letička. Už jsem ji taky párkrát někde viděl. Ale z čeho je, to vám nepovím. Tady máme blípanec od nějaký 79 až do 90. Tak ještě tohle by mohlo zachránit dnešní hledačku. Zatím to teda neslyším. Dobře. Je to tady takhle ve stěně. Takže já do toho takhle opatrně rejpnu. Budu doufat. Budu doufat v to nejlepší. No, co to je? Jo, prostě všechny mince vybral ráno Karpaťan v tom výsypu. Tohle to je totiž zase knoflík nějakej. Škoda. 74, 75.
77, i 69, i 83. Takže z téhle strany je ten signál méně stabilní. Že by to byla teda nějaká nábojnice. Takže přímo v té stěně naproti nám je to nejsilnější. Hele, je tam kolečko. No ty bláho. Co pak to je? Nádherný dvouheler? Ty jo, jdu ho opucovat. No super, tak ten je v moc pěkným stavu. 1898 anebo 3? 1893, tak jsem se musel podívat pořádně. Výborný. No ale co se nestalo? Vedle toho dvouheleru slyším ještě další signál, hele. 91, 86, 81. Co by to mohlo být? Já myslím, že to musí být druhá mince, ne? Takhle vedle sebe snad to nebude odpadek. A ten si vykopeme pěkně opatrně. Tak jo, to je 1893 a ten druhej teda 1896. A já se jdu podívat, jestli tam nečeká ještě třetí. Protože tím bych ten den vlastně zakončil taky výsypem dvouhelerů, podobně jako začal Karpaťan, tím výsypem Krejcarů 1800. No počkat, počkat, 80, 79. Já jsem tady během toho kopání vykopnul taky nějaký dvouheler. Nebo to bude nějaký odpadek na povrchu. No, her nice. Jako silný se to zdá dost, no. Aha, ne, tak skutečně. Skutečně to bude něco novýho. Ha, a je tam třetí. Je tam třetí kluk. Tak, na té minci vpravo vidíte svatoštěpánskou korunu. Takže je to dvoufiler. Ta mince samozřejmě tady taky platila, ale byla to vlastně maďarská ražba. Ten předek není tak pěkný jako u těch dvou, ale to se počítá. Tři kluci. 73, 74. Lítá to až do 90. Až do 90. let, kdy všichni máme tak rádi pobřežní hlídka a tak dále. 96, 77. 86, 77. No to se mi nelíbí. To nebude nic extra, ne? Co pak tam je? Ano, jednou rukou kopat a druhou natáčet. Ať to máte z první ruky. Takže je to tady. Tak co to bude? Že by to byl nějaký malý blob? Ne, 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 pozor, kolečko. Že by knoflíček? Jo, jo, je to knoflíček, tady vzadu to má zase utržený ouško. Není to osmička nebo esko, je to urvánek. Teďka tady ještě u západu sluníčka takováhle malá kule. Vy vidíte, jak je tady vlastně spláclá po straně. To bylo samozřejmě tou hlavní, protože ta kule byla o trošku větší. Musela se tam fakt narvat a tím průletem ona se vytvořila takovouhle soutkovou podobu. Ještě nakonec takovej trik. Pokud máte signál hned u stromu, tak to můžete zkusit propípnout jakoby pod ním, pod tím stromem, jo. Dívejte. Takže úplně bez problémů, ten bezdrátový deus vám to veme takhle pod ním. Jo, vidíte to. Tak snad to na mě nespadne. Je to tamhle zaklíněný. No jo, tak co si budem povídat? Dnešek
nebyl tak hvězdný jako některý jiný výpravy, který znáte určitě, ale já jsem moc rád, protože, jak jsem říkal, Karpaťan to odstartoval trojicí Krejcerů 1800 a já to zakončil trojicí dvouhelerů a dokonce k tomu padl i nádherný křížek, který nám krásně pomáhá zakončit ty svátky, které jsme teďka měli. Já se s váma loučím, mějte se krásně, napište mi, pokud potřebujete s něčím poradit nebo něco určit nebo poradit s Detíkem, rád vám na to odpovím a já už se jenom rozloučím a děkuju vám moc za podporu a mějte se krásně a uvidíme se příště. Tak ahoj.